starobylou adventní píseň, která se hodně zpívá v Německu. Její předlohou byl gregoriánský chorál, také adventní Veni Redemptor Gentium, který uslyšíte v průběhu vlastně pořadu teda. Požehnaný adventný večer vám všetkým, ktorí ste dnes prišli spoločne spievať, spoločne sa tešiť z tej radosti príchodu a očakávania príchodu nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Dnes budeme počúvať, budeme spoločne spievať. Máte aj spevníčky pripravené a vždy budeme ohlasovať, ktoré číslo to bude a povieme, akým spôsobom sa do tej piesne zapojiť. Verím, že spolu prežijeme požehnaný večer, počúvajme slova, nechajme sa nimi viesť v tomto pre mnohých hektickom čase a predsa tak krásnom. A nájdeme v ňom pokoj. Pokoj, ktorý Pán Ježiš zasľúbil. Ideme spievať prvú pieseň 437. K tretiemu veršu piesne sa pripojte, prosím, všetci. Shall
Budeme pokračovat druhou písní 444. První verš bude zpívat spor a další se přidáme všichni. Písni sdělují, že vznikla v letním domě pana profesora Miroslava Methody ve shromáždění tvůrci jednotného racionálu pro Čechy a Moravu mi hned po mém příjezdu dali text a vyzvali ke zhudebnění. Což jsem učinil.
Přítomní pánové předspívali i hned po předání všechny sloky za doprovodu harmonia, nápěv s doprovodem byl přijat a zařazen. Text písně napsal Václav Renč, básník, redaktor, dramatik, překladatel, dramaturg a režisér Zemského divadla v Brně. Vznikla v roce 1967, 5 let poté, co byl Václav Renč propuštěn z žaláře, kam jej poslal komunistický režim na základě vykonstruovaného procesu s katolickou organizací v roce 1951. Původně byl Václav Renč odsouzen na 21 let, ale k jeho propuštění došlo už dříve. Část svého života prožil také ve Kryštáku na Zlínsku, kde má pamětní desku. Co vedlo autora k převásnění Magnifikátu, nedokážeme říct, ale jistě v tom sehrála roli jeho životní zkušenost, spojená s hlubokou vírou, že Hospodin je veliký ve své svatosti, ve své moci, milosrdenství, lásce, náklonnosti, péči a věrnosti. Nápěvná melodie vychází z textového akcentu a obsahuje několik zajímavých prvků. Velmi působivá, když neobvyklá je zestupná linie úvodu písně, v intovém skoku následuje další terciový skok, septimně a po tomto raritním dvojitém saltu následuje ještě sekundový krok v oktávě, kde se melodie logicky stočí opačným směrem. Takto uspořádaná tónová řada není náhodná, ale je spojena s textem. Se zvláštním způsobem podtrhnout význam úvodních slov. Dalším zajímavým prvkem jsou také závěry slov končící otevřením. Na dominantě. Začátek prvních slov pak působí dojmem mezi přistání a prvníně tóniky C-dur, kdy melodie opět vzlétne do výšin, aby zpívající duše mohla vyspívat to, oč v Magnifikátu jde. Každá sloka tvoří jeden veliký celek, který se skládá ze 3 oblouků. Podpořený decentně zabarveným harmonickým průběhem. Závěrečné amen začíná na mediantě a končí dvojitou čistou kvintou, když v této souvislosti působí niterně až tajemně. Tato slova, která teďka čtu, nejsou moje, napsal je Ladislav Moravec. Slyšel
francouzského skladatele, který napsal 10 cyklů variací na vánoční písně, které se zpívaly ve Francii v té době. To je jedna z nich právě. Další píseň, kterou jsme měli teď zaspívat, jmenuje Norské konci se Kolodnic. Už v našem, i v tom minulém zpěvníku byla v tom současném číslo 454. Text písně napsal o adventu v roce 1937 evangelický pastor a jeden z nejnadanějších německých básníků 20. století Johann Klepper. Narodil se v roce 1903 v rodině evangelického faráře na městě Polku v Dolním Slezsku. Po studiu evangelické teologie začal pracovat jako novinář, především v evangelické tiskové služby a také v rozhlase. Když se dostal k moci nacismus, zaměřil se Klepper více na křesťanskou poezii. Ještě před vypuknutím druhé světové války se oženil. Jeho žena Johana Steinová byla vdova, o 13 let starší než on, měla již 2 dcery a co víc, byla židovka. Přestože se nechala pokřtít, byl tento sňatek pro Klepperovi rodiče jen těžko stravitelný. A ještě větším trnem v oku byl Klepperovým nadřízeným. Jochem byl po svatbě propuštěn jako občansky nespolehlivý z vojenské služby i z práce a několikrát byl nacisty upozorněn na to, že pokud se s židovkou nenechá rozvést, bude spolu s ní a její mladší dcerou deportován do koncentračního tábora. Starší dceři se podařilo včas utéct do Anglie. 10. prosince 1942 si Johann Klepper zapsal do svého deníku toto. Odpoledne výslech na SS. Zemřeme. Ach, i to je v božích rukou. Dnes v noci půjdeme společně vstříc smrti. Nad námi je v těchto posledních hodinách obraz žehnajícího Krista, který o nás zápasí. O 2 dny později pověsil na dveře svého berlínského bytu cedulku s nápisem Pozor, klid. Pak si vzal se svou manželkou Johanou a dcerou Renatou prášky na spaní a pustil svítit plyn. Ráno byli všichni 3 nalezeni mrtví. Jochenovi bylo 39 let. Noc pokročila, den se přiblížil, zapsal si do deníku v roce 1937. Byl to leitmotiv jeho tehdejšího adventního přemítání. Báseň, níž reflektuje své pocity z nebezpečné a nenávistné nálady celé společnosti, později zhudobnil Johannes Petzold. Píseň je v tónině C-moll, ale zdá se, že je jistě frigická. Melodie přitom začíná a končí na tón B, což evokuje temný a vážný charakter skladby. C-dur v závěru naopak ukazuje otevřenost, světlo a naději. Text je silný a bohatý na narážky. Klepper zde používá jak biblické, tak jazykové odkazy na jiné církevní písně. V německém originálu je téměř v každém verši několik citátů z Bible. Do češtiny ho převásnil Miroslav Milián. Bůh v temnotách je skrytý a před svět rozářil, zpívá se v poslední sloce. Bůh neodnímá temnotu zla nějakým kouzlem. Zachraňuje nás tím, že je s námi uprostřed dní, uprostřed každé hrozné noci. Stává se člověkem a staví se vždy na stranu obětí. Je s námi ve chvíli beznaděje, kdy se zdá, že naše situace nemá žádné východisko. Říká, inspiroval právě touto písní v jednom ze svých kázání farář Daniel Hanley. Norské konci se kloní a blízko
milé spoločenstvo, je to len pár dní, čo sme zažili najdlhšiu noc v roku. Vrchol víťazstva my v prírode. V židovstve do najlepších nocí zažiarilo svetlo Chanuky, svetlo nádeje, svetlo zázraku. Svetlo, ktoré pomohlo prežiť vieru. Iste pre nás nie sú vzdialené tieto symboly. Aj my, kresťania, ich máme plnú tradíciu. A veľmi intenzívne v tomto čase vnímame tmu a svetlo. Každé mesto i dedina v radosti z Vianoc a mnohokrát ani netušiac, z čoho tá radosť vlastne pramení, rozžiaria každú noc tisíckami svetiel, nádeji a radosti. Tak to je aj tu v Kyjove. Mám okná na námestie a odkedy to osvetlenie zaplí, svieti stále. Prežiaruje noc. Svieti v nádeji rozveselenia
ľudí, ktorí tadiaľ prechádzajú. Nasledujeme tisícročnú radosť, ktorú nejako Pán Boh ľuďom ukázal, že tma končí. Svetlo zvíťazí. Svetlo je nádejou a aj uprostred zimy, aj uprostred najtemnejších nocí sa ľudia môžu radovať, lebo to, čo teraz prežívajú, to, čo na nich doráža, nie je trvalé. A skončí. Práve tma sa spája s dobou temná, bolesti, strachu, neistotami, neláskou, ktoré v živote zažívame a s ktorými bojujeme v našich rodinách, manželstvách, práci, vzťahu s blízkymi, susedmi, s vlastným telom. Keď sa vyrovnávame s predsudkami, so zlými rečami, lžami o nás a nami milovaných, keď bolí telo, keď sa rozsypáva bezpečie, keď sa vykráda sila a zdravie. Niekedy máme vážny pocit, že tieto nepriaznivé skutočnosti, a biblicky môžeme pomenovať moci či mocnosti, že bolesti, strach i neistota sú skutočnosti, ktoré vo svete okolo nás vyhrávajú. Avšak pozrime, čo nás o tme učí stvorenie. Príroda okolo nás. A skrze ňu, skrze slovo, sám Boh. Noc ku konci sa skláňa. Ku koncu sa skláňa. Ani tá najdlhšia netrvá navždy. A áno, patrí v istom zmysle ku kolobehu sveta, no neprináša jeho skonanie. Ľudia sa báli sa toho, kam až siaha svet, ktorý v tme nevidieť. No keď začne v najchladnejšiu hodinu ráno vychádzať slnko, celá príroda sa teší a prebúdza. A také slnko prišlo aj k nám a našim vlastným temnotám od Pána Boha. Prišiel Ježiš Kristus, svetlo sveta. Nie, iste nie ako slnko, nie ako nebeské teleso, a jeho narodenie nezmenilo kolobeh prírodných dejov. Prišiel so zmenou niečoho iného. Kolobehu ľudského srdca, ktoré aj uprostred noci môže žiť. Aj s odchádzajúcou silou neľutujeme život. Aj v nedobrých vzťahoch nachádzame trpezlivosť. Voči klamstvám objavujeme pravdu a milujeme pravdu a láska a odpustenie nám urovnáva hrboľaté chodníky. S Kristom, ktorý prišiel. V advente hovoríme vera o jeho príchode a očakávaní na to, čo má Boh pripravené pre nás ešte v budúcnosti. Ako doba z čakania na nádherné Vianoce pripravuje nás symbolicky na to, že ich budúcnosť v Božom kráľovstve príde a bude radostná. A tam nás Ježiš smeruje. Prišiel tam, vtedy. Tradične hovoríme o tmavej, chladnej noci, uložení do jasle. Príde znovu. Prišiel i s mečom, s ktorým poráža hriech. A ako víťaz sa znovu vráti. Nech Ježišovo meno nám teraz znie, poteší nás a spojí v jednu rodinu bratov a sestier. Noc ku koncu sa skláňa a nastáva radosná doba. O nej budeme spievať v vianočných piesniach. Počúvajme pozorne ich slova. Nech nás rezonujú a svojou poetikou sa nás dotýkajú.
svátek začíná období, které nám připomíná, že věst o narození Spasitele světa není izolovaná jen na období Vánoc. Nám narodil se. Tato slova z takzvané české vánoční hymny platí i do příštích dnů. Syn Boží narozený v bídě tohoto světa se zjevuje, začíná působit na zemi mezi lidi. Nejprve se zjevuje chudým pastýřům na neznámých plání, jako to píše Lukáš, pak skrze hvězdy také pohanům, píše evangelista Matouš, ve svém křtu se zjevuje Božímu lidu, to najdeme u Marka a jako očekávaný na krátce se zjevuje skrze Boha samého jako světlo světa. A zjevil svou slávu. To se dočteme v Janovi. Ježíš se zjevuje také nám. Setkáváme se při večeři Páně, našich modlitbách, při čtení písma nebo když užíváme slovo vyznání nabídků. Období pozjevení Páně je poměrně dlouhé. Bývá často delší, než je doba adventu. Má také své specifikum, které by se mělo projevovat i ve zpěvu církve. Také k tomuto vánočnímu času jsou spojeny sezónní písně, ve kterých rezonuje vánoční zvěst. Náš nový evangelický zpěvník má v podkapitole Zjevení Páně 10 písní. Kromě toho se ale nabízí užívání také některé písně z vánočního oddílu, třeba ty, které jsme zpěvili o Vánoci. A mezi nimi je i píseň Synu Otce nebeského. V těchto písních mezi nimi jsou například Veselým hlasem zpívejme, chválme všichni Spasitele, i dítě si Pán, nebo tobě, Pane dík, pozdraveno budeš světlo. A světlo, jak jsme se teď taky doslechli v různých písních, i v tom, co bylo řečeno, je vlastně téma jak adventu, tak Vánoc, tak období po Vánocích. Je to jeden z charakteristických znaků písní pro toto období. Po pravém světlo, o které píše evangelista Jan ve svém prologu, vítězilo nad tmou. O tmě bylo teď několik písní. Jedna z písní, ve které se zpívá o světu, světla pravdivého, je i píseň Synu Otce nebeského. Zde je metafora světla pravděpodobně převzata z nicejsko-cařimatského kréda. Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha. Text je starší než nápěv, pochází z tzv. Žitavského kancionálu z roku 1710, což byl kancionál českých evangelických exulantů, kteří se usadili v Horních Lužicích v době rekatolizace. Původní verze textu obsahovala 7 slov a závěrečná sloka měla navíc dovětek na slovo Amen. V evangelickém zpěvníku máme zkrácenou a pozměněnou verzi, kterou pravděpodobně upravila a do nové formy ujel Ludvík Bohumil Kašpar. Tato redukce slov písni neublížila a naopak učinila ji kompaktnější. I když členění do jednotlivých slov je obvykle provedené, celá píseň tvoří jeden veliký celek. Sloka první má věroučný základ, sloka druhá popisuje účinek světla záření denní, které prozáří vzduchu beztvaré a úzkostné noci. Ve sloce třetí se kontrast světla a tmy transformuje do našeho nitra zatemněného hříchem, kam Kristus je zdán a je odstraněn všem, co nás od Boha odcizuje. Zejdiš, slunce nejjasnější. Tímto zvoláním se dostává nový impuls. Je to víra, která takto mluví. Věřící člověk si je vědom své nedokonalosti, svých hříchů a všelijakých zlozvyklů, svou volat Krista o pomoc, kdekoliv a kdykoliv.
pretoria na hymnus Veni Redemptor Gentium, který byl právě gregoriánskou obdobou toho Nunc der Heiland, přijď spasení národů, jak se je vlastně ve způsobnící. V tomto momente mi zostáva len poďakovať. Blížime sa k záveru tohto spievania, ako sme to nazvali, adventní a vánoční piení. Chcem poďakovať Váhaníkovi, Michalovi Lívovi za doprovod, za jeho interpretáciu niekoľkých skladieb. Chcem poďakovať Jitke Pavlovej za zorganizovanie zboru a všetkým členom tohto unikátneho telesa, aj za to, že presvedčila mňa, aby som do toho išiel a trošku skúsil spievať aj sám. Ochorel som, tak snáď som to nepokázal až príliš. A bol to pre mňa veľmi vzácny čas počúvať všetky tie piesne pri sebe, aj z príbehmi tých niektorých. A som za ňo veľmi vďačný. Pozývam vás k modlitbe, ktoré môžeme ďakovať. A máme za čo? A môžeme Pána Boha prosiť. Nebojme sa ho prosiť. S odvahou prosíme Pána Boha. On počúva a vie a vypočuje. Budeme sa modliť. Drahý Ježiši Kriste, Tvoje narodenie bolo pre mnohých tajomstvom. Mnohé storočia sa o ňom aj kresťania hádali a predsa to nič nezmenilo na tom, že to stále ešte nie je koniec. Ten príde, až prídeš znova. A Vianoce, na ktoré sa tešíme a ktoré sú za rohom, Pane, sú len pamiatkou toho prvého príchodu. No ich zvesť je ďaleko väčšia, lebo v sebe nesú závdavok tej radosti z nebeského kráľovstva, z toho, že raz znova prídeš. Po ťažobe a ťažkosti prinesieš pokoj. Mnohí z nás sme u Teba toto našli v našich životoch a za to Ti chceme ďakovať. Ďakovať, že si nás držal cez úskalia, starosti, trápenia, choroby. Stále môžeme s radosťou Tebe spievať, lebo máme za čo ďakovať. Tvoja milosť je pri nás. Buď vyvýšené Tvoje meno. Amen. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasní svoj tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Budeme spievať poslednú pieseň. 487. Priblížil se vánoční čas, živitele Krista. Priblížil se váš
nebolo za zhromaždenie evangelíku, kdyby sme si i nezajedli. Máme pripísanou vánoční zeleňačku alebo vianočnú kapustnicu. Verím, že zostanete. Je jej dosť, treba ju zjesť. Tak poďme spoločne do malého sálu a môžete si tam dať aj čaj, kávu a niečo sa napiť, spolu sa zajesť a zostať ešte v spoločenstve.